It breaks me down. Já se to nemůžu, hele. No tak to vyřešte, doražte sem, hele. Jednoduchý. Nazdar. Takže Jiří, co pak se právě stalo? To právě se stalo, že mi Petr Vaněk volal a řekl, že jsou u Kyvadla. Což je někde, já nevím, a někde no, tam asi. Jo, a my jsme tady. Jo. A na Facebooku všichni mi to potvrdíte, že tam bylo napsané, že je to tady, že jo? Jo. No, no tak vidíte. Nevím jak. Já jsem právě byl Bacha, nabouraj do nás! Já jsem si jenom hrál na Casey, no. Jdeme jíst, že ano. Jasně, jdeme se nakrmit konečně. To bylo všechno z Lukefrio natáčení. Celkově natáčení bylo úžasné, byla tam úžasná atmosféra, film nakonec dopadl super, i když ne úplně podle původního plánu. A já si myslím, že když budete mít nějakou příležitost s youtuberem natáčet, rozhodně jděte, protože přeci jen pomůžete svému oblíbenému youtuberovi a navíc poznáte super lidi, a nebo se znovu potkáte se super lidma, když už jste nějakou dobu znali. Ohodnujte toto video pařitým palcem, po případě napište do komentářů nějaká moudra a já se na vás těším u dalšího videa a čau a Alon Zit.